v mapě zlatou pije i maniku. Kdo chce se stát tím mužem, ten víno pije rád. A proto všichni můžeme společně zaspívat. Víno to je moje gusto, bez vína mám v hubě pusto, kdyby ho můj tára pil. Pojďte trošku dopředku, tady je to slunko, vám dělá zle, pojďte dopředu trošku. Co říkáte na tady hodný, na ty nekrojované? Koleše, paráda. Má to úroveň? Ale táto sárka byla nejlepší. Kolik tady máte koní? Já mám tři doma. Tady nemáte ani jedno? Dva kočáry. A tady není ani jeden? Ne. Jak to? Koně nebyli, já bych to zapřál. Všechno udělám, neboj se. Dobrý den, tak co říkáte na tyto hody nekrojované? Úžasný, krásný, bezvadný. Jste se oblekli stylově.